Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? Tak mě napadne především konkrétní osoba, přítele, s kterým jsem v těžkých dobách se často setkával, debatoval, přel se a také zažíval okamžiky společného sledování. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? Takových vzpomínek, které se mi vybavují, mám více. Samozřejmě silný zážitek bylo seznámení s Václavem Havlem, když jsem za ním přijel na Hrádeček a mohl s ním strávit odpoledne. A pak to byly takové vzpomínky, jako když byl Václav Havel naposledy zatčen ve svém bytě na nábřeží. Byl jsem přítomen. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Václave, psal si absurdní dramata, ale v žádném z nich si nedokázal popsat to, co se děje teď.